tyto děti jsou šťastné. Mohou si bezstarostně hrát. Jsou to lidické děti. Před časem italský prezident Pertini veřejně naznačil, že Československo se podílí na destabilizační politice vůči Itálii. Italský tisk prezidentovi domněnky rozvinul. Výcvikové tábory italských teroristů jsou v Československu. Italský ministr vnitra Virginio Rognani sice uvedl, že důkazy o zahraniční podpoře italského terorismu neexistují, ale co bylo řečeno a napsáno v tiskové kampani, italská veřejnost slyšela a četla. V této souvislosti četla i jméno Lidice. Toto jsou Lidice, obec nedaleko Prahy, jméno, které malo být navždy vymazané z vědomia lidí. Město, které poznalo za nacistické okupácie Československa v nejbrutálnější forme hrůzy fašismu a neludský teror. Teror vraždíjací nevinných lidí. Teror, který nacisti povýšili na vládnu politiku. Tragický červen roku 1942. Všichni muži budou zastřeleni. Všechny ženy odvezeny do koncentračního tábora. Děti dány na náležité vychování. Tady stávala škola. Nacisti všetko starostlivo zaznamenali. Jich vlastné filmové materiály vydávají po rokoch svědectvo. Celý svět se lidická tragédie stala symbolem touhy po míru, varovným mementem připomínajícím lidstvu zrůdnost fašismu. Stejně jako běloruská Chatyň, francouzský Oradour, italské Marzabotto. Prichádzajú sem ľudia zo všetkých krajín sveta. Pokloniť sa padlým, vyjadriť svoju solidaritu, svoje presvedčenie, že mier musí byť zachovaný. Prichádzajú sem aj ľudia z Talianska. Ledna 1981 uveřejňuje italský sociálně demokratický deník Humanita bezpříkladně nehorázné tvrzení, že v Lidicích je umístěn výcvikový tábor italských teroristů. Prosím vás, kdyby se u nás v Lidicích vzali italští teroristé. My tu máme docela jiné starosti. Nám jde o to, aby děti, které přicházejí k nám do mateřské školy, vyrůstaly v klidu, v míru. To, co bylo uveřejněno o tom, že se u nás v
vycvičují teroristé, aby vraždili nevinné lidi, to je nesmysl a nepravda. Je teda smutné, že zrovna jméno Lidice spojili s terorismem, protože to je zneuctění památky Lidic. K nám přece sem dojíždějí tisíce cizinců a ti se nejlepší mohou přesvědčit, jak to u nás v Lidicích vypadá. Také mě se hluboce dotkla zpráva italského sociálně demokratického listu Humanita, který nehorázným způsobem napadá naší obec Lidice, že zde vychováváme italské teroristy. Do Lidic přichází každým rokem 100 000 návštěvníků, kteří se mohou přesvědčit o životě v Lidicích. Mohli se také o tom přesvědčit na hosté z italské obce Marzabotto, která má společný osud jako staré Lidice, a společně bojujeme za to, aby už nikdy a nikde se podobné osudy lidstva neopakovaly. Taková je odpověď předsedkyně Národního výboru soudružky Jarošové i dalších lidických žen. Taková je odpověď Lidic, obce, která poznala hrůzy a teror fašismu.